12. března 1999 se Česká republika společně s Polskem a Maďarskem připojila k Severoatlantickému paktu známému také jako North Atlantic Treaty Organization, NATO. Oficiální tvrzení uvádějí založení NATO v roce 1949 jako obranný krok proti rostoucí hrozbě Sovětského svazu a jeho vedeného východního bloku, jehož integrální součástí bylo i Československo. Toto tvrzení se však zdá být paradoxní, jelikož Varšavská smlouva, považovaná za reakci na vznik NATO, byla založena až 14. května 1955, tedy několik let po založení Severoatlantického paktu. Zatímco Varšavská smlouva již přestala existovat, NATO pokračuje ve své činnosti. Klíčovou roli v integraci států bývalého východního bloku, včetně Československa do NATO, hráli Lech Wałęsa a Václav Havel společně s Madeleine Albrightovou, někdy přezdívaná jako Krvavá Madla, která později zastávala pozici ministryně zahraničních věcí Spojených států amerických. Listiny o přistoupení České republiky k Severoatlantické smlouvě podepsal prezident Václav Havel v únoru 1999. Oficiálním členem NATO se naše země stala 12. března téhož roku. Byl to ten samý Havel, který předtím veřejně sliboval, že naše země již nebude členem žádného vojenského paktu. Podpisem svůj politický slib porušil. Je potřeba připomenout, že oproti vstupu do Evropské unie se nikdo občanů neptal, zdali chtějí do této organizace vstoupit a dostat všem závazkům, které z této smlouvy vyplývají. Tedy obětovat své životy za zájmy jiných, zejména Spojených států amerických. Díky našemu vstupu do NATO se Česká republika také poprvé dle terminologie mezinárodního práva stala válečným agresorem. Tedy stejným agresorem, za jakého je dnes označováno Rusko. To se stalo, když poskytla vzdušný prostor pro přelety bombardérů, které dne 24. března 1999 zaútočili na bývalou Jugoslavii, čímž začalo několika měsíční bombardování Jugoslávie s silami NATO. Celkem bylo provedeno přes stovky leteckých útoků na cíle ve Svazové republice Jugoslávie, a to z letadel operujících ze základen v Itálii, Německu a letadlové lodi USS Theodore Roosevelt umístěné v Jaderském moři. Fakt, že operace nebyla schválena Bezpečnostní radou OSN, což je běžný postup pro legitimizaci mezinárodních vojenských zásahů, ukazuje na porušení mezinárodního práva. Krev na svých rukou mají všichni ti, kteří nejen, že hlasovali pro vstup do NATO, ale také umožnili využití našeho území k provedení této agresivní akce. Přistoupení k NATO a následné události ukazují, že Alianci nešlo primárně o posílení obranné schopnosti nebo modernizaci české armády v tradičním smyslu. Zájem byl zaměřen především na strategické využití našeho území pro potřeby Aliance, což mělo za následek, že z původní 200-tisícové armády po postupné reorganizaci zůstalo pouze 27 tisíc bojeschopných mužů, vykonávající spíše funkci expedičního sboru pro zájmy USA. Tento dramatický pokles početní síly české armády se jeví nejen jako nezamýšlený důsledek, ale spíše jako cílená strategie, která má oslabit naši národní obranu a vytvořit tak předpoklady pro umístění zahraničních, zejména amerických vojenských základen na našem území pod záminkou naší ochrany. Toto podezření ještě více posiluje podepsaná obranná smlouva, která explicitně umožňuje zřídit americkou základnu v Mošnově, což je krok, jež potvrzuje dlouhodobé záměry Aliance vůči České republice. Tímto způsobem NATO nejen porušuje zásady mezinárodního práva týkající se vojenských zásahů bez schválení Bezpečnostní radou OSN, ale zároveň zneužívá důvěru členských států pro své strategické cíle, které ne vždy korespondují s jejich národními zájmy a bezpečností. NATO jednoznačně za celou svou existenci prokázalo, že se jedná o agresivní nástroj imperialismu Spojených států a jejich spojenců, kteří nerespektují ani základní principy samotné smlouvy NATO. Zvláště článek 1, ve kterém se smluvní strany zavazují řešit mezinárodní spory mírovými prostředky, tak, aby nebyl ohrožen mezinárodní mír, bezpečnost a spravedlnost, a kde je hrozba silou nebo použití síly vyhlášena za neslučitelnou s cíly OSN, je opakovaně ignorován. Vláda Petra Fialy jedná v rozporu s tímto duchem smlouvy, když v souvislosti s dnešním ukrajinským konfliktem preferuje jednostranně válečné řešení a nejeví zájem o mírové rozhovory či alternativní řešení konfliktu.
Tento problém není izolovaný pouze na Českou republiku, ale je patrný i v jiných evropských státech NATO, kde se zdá, že jedinou volbou je válka. Válka. A znovu válka. Dále v rozporu s článkem 5, který stanoví, že ozbrojený útok proti jedné nebo více členským zemím v Evropě nebo Severní Americe bude považován za útok proti všem a zavazuje k poskytování vzájemné pomoci v souladu s právem na sebeobranu uznávaným chartou OSN, se NATO angažovalo v konfliktech v zemích jako Irák, Afghánistán a Líbie, které nejsou členy NATO, čímž porušilo vlastní smlouvu a uzurpovalo si roli světového četníka. Navíc vždy po vývozu americké demokracie tam zůstala rozvracená země, plná násilí a chaosu. NATO je také jednou z příčin dnešního rusko-ukrajinského konfliktu. Toto tvrzení má oporu v několika klíčových faktorech. Prvním z nich je neustálé rozšiřování NATO během posledních 30 let až k samotným hranicím Ruska. I když samotný fakt, že okolní země vstupují do NATO, nemusí být hlavním problémem, jelikož jejich armády tam byly i před vstupem a zůstanou i po něm, skutečným problémem je přibližování struktury NATO, zejména přímých vojenských základen USA k ruskému území. Další faktor, který přispěl k eskalaci napětí, je nabídka členství v NATO pro Ukrajinu. Po svém osamostatnění Ukrajina obdržela od Ruska záruky pod podmínkou neutrality. Toto postavení bylo později Ukrajinou opuštěno, když začala projevovat zájem o členství v NATO. Tento krok společně s postupným budováním infrastruktury NATO na ukrajinském území a snížením doby letu taktických raket do Moskvy na necelé 3 minuty výrazně zvýšil bezpečnostní hrozby pro Rusko. Navíc dlouhodobé přehlížení bezpečnostních zájmů Ruska, zejména pokud jde o stavění amerických vojenských základen v nových členských státech, vyvolalo v Rusku obavy. Tyto obavy se staly intenzivnější právě s tímto rozmachem, což spolu s dalšími faktory přispělo k eskalaci současného konfliktu. V důsledku výše zmíněných faktorů dnes zbrojní průmysl zaznamenává obrovské zisky, což vede k výraznému zbrojení v Evropě, avšak na úkor veřejných financí. Místo investice do sociální sféry, zdravotnictví, vzdělávání nebo infrastruktury jsou obrovské částky vynakládány na vojenské výdaje, včetně nákupu děl a jiného vojenského materiálu. Tento trend nejenže zvyšuje napětí a podporuje další eskalaci konfliktů, ale také odčerpává finanční prostředky, které by mohly být využity pro zlepšení životní úrovně občanů. V konečném důsledku se lidé těchto zbraní nenají, což poukazuje na problematické priority současné politiky a ekonomiky, kdy výdaje na obranu převyšují investice do klíčových oblastí, které přímo ovlivňují kvalitu života obyvatelstva. Mezi velké propagátory války a zbrojení se v poslední době zařadila současná Fialova vláda, která si ve svých řadách drží nejen ministryni války Černochovou, ale i náčelníka generálního štábu Řehku, jenž zřejmě považuje obranný rozpočet za osobní vánoční seznam přání. A aby toho nebylo málo, připojíme k této válečné party i ministra zahraniční Lipavského, který ve své roli válečného štváče připomíná spíše nezbedného školáka se sirkami než diplomatického státníka. Tento vznešený sbor se zdá být rozhodnutý obrátit každou korunu na kanóny a munici, přičemž jim nejspíš uniká, že když hudba válečných bubnů utichne, zůstane jen prázdná pokladna. NATO, tato relikvie studené války, by měla jednou provždy ukončit svou činnost. Za dobu své existence se prokázalo, že se nejedná o obranný alianční systém, jak by se mohlo zdát, ale spíše o agresivní spolek, jenž pod rouškou kolektivní obrany často zasahuje mimo své hranice. Tato organizace nyní vzbuzuje otázky o své relevanci a účelu v současném multipolárním světě, který volá po nových přístupech k mezinárodní bezpečnosti, smíření a spolupráci. Je na čase přestat se ohlížet zpět na studenou válku a začít hledat cesty, jak stavět mosty místo zdí, a to bez zbytečného zbrojení a agresivní politiky. Díky NATO jsme teď tam, kde jsme, na pokraji třetí světové války. A tu my slušní lidé nechceme. Pokud se vám tento komentář líbil, neváhejte se přihlásit k odběru našeho kanálu a zůstaňte s námi pro více podobného obsahu.